Ahoj všichni, řepka je plodina, která se běžně využívá pro výrobu stolního oleje. V Česku se však v daleko větší míře pěstuje za účelem produkce biopaliv. Jsou tato paliva skutečně ekologická? Jak mohou pomoci řešit změnu klimatu? A za jakých okolností dává jejich využití smysl? To vše si rozebereme v dnešním videu. Biopaliva jsou paliva, která se cíleně vyrábí z biomasy. A to jak ze zemědělských plodin, tak třeba z organického odpadu. V dnešním videu bude především řeč o tekutých biopalivech, která existují především v podobě bionafty nebo bioetanolu. Bioetanol se vyrábí při kvašení sacharidů obsažených v různých zemědělských plodinách, především v kukuřici. Následně ho pak můžeme přimíchávat do benzínu a tento druh paliva se využívá především ve Spojených státech a v Brazílii. V Evropě totiž spíše využíváme bionaftu a ta se vyrábí z různých rostlinných olejů, a to především z toho řepkového. V Česku až donedávna platil zákon, který nařizoval povinné přimíchávání biopaliv do pohonných hmot. Benzín měl obsahovat 4,1% a nafta nějakých 6%. Toto opatření bylo ale zrušeno jako reakce na rostoucí ceny. Co se nelíbilo hlavně tomuto pánovi, který nevlastní Agrofert, po který patří právě firmy Preol nebo Primagra, které v tomto odvětví mají v Česku téměř monopol. U nás využíváme především biopaliva první generace, což jsou ta, která jsou vyrobena ze zemědělských plodin, které rostou na zemědělské půdě. V menší míře pak využíváme biopaliva druhé generace, což jsou ta, která jsou vyrobena buď z odpadních materiálů, což může být třeba použitý olej, nebo z plodin, které rostou na zemědělské půdě, ale jsou jakýsi vedlejším produktem, takže to může být třeba sláma nebo různý zemědělský odpad. Tato paliva jsou o něco ekologičtější, protože zkrátka nezabírají půdu a naopak přispívají k recyklaci odpadních materiálů. Aha, tak proč je v Česku nevyužíváme ve větší míře? No, především z toho důvodu, že sběr tohoto odpadu je poměrně náročný. A navíc v Česku využíváme spíše bionaftu, na kterou potřebujeme hlavně oleje nebo staré tuky. A těch zkrátka není dostatek, nebo určitě jich není tolik, aby pokryly celou poptávku. Jen malá poznámka, kdybyste v této problematice chtěli pomoci, tak můžete třídit svůj kuchyňský olej. Stačí, když ho slijete do petky a následně ho potom zanesete do takových příslušných, většinou fialových popelnic. A tento olej se potom zrecykluje a právě se z něj vyrobí biopalivo. No a zároveň ho nemusíte lít do umyvadla nebo do kanalizace, což se nemá, protože to potom tu kanalizaci ucpává. Dále také existují paliva třetí generace, ta využívají na svou produkci řasy, a čtvrté generace, které využívají solární energii. Jedná se ale o nějaké prvotní projekty, které se zatím nějak extra komerčně nevyrábí, a už vůbec ne v Česku. Teorie klimatické neutrality biopaliv spočívá v tom, že rostliny, které rostou na tom poli, tak během svého životního cyklu zachytávají CO2 z atmosféry. No a když z nich potom vyrobíme to palivo a spajíme v motoru, tak vypustíme vlastně stejné množství CO2, jako oni předtím zachytili. Jo, to dává smysl celkem, nebo ne? No, bohužel to zas tak jednoduché není. Pojďme se teda podívat na celý životní cyklus. Ze začátku máme nějakou rostlinu. Ta roste na poli a zachytává CO2. Už tady se nám ale vytváří emise. A to v podobě obsluhy té rostliny. Musíme ji totiž hnojit dusíkatými hnojivy, které uvolňují oxid dusný. Následně jsou tam nějaké zemědělské stroje, které spotřebovají energii a tak dále. Potom následuje sklizeň, přeprava, zpracování nebo především nějaké vylisování toho oleje. No a následně ho musíme přeměnit na tu bionaftu, což je velmi emisně náročný proces. No a nakonec je toto palivo spáleno v nějakém příslušném stroji a opět se uvolní CO2. Rozhodně tady nemůžeme mluvit o nějaké uhlíkové nebo klimatické neutralitě, protože se rozhodně více skleníkových plynů uvolní, než ty rostliny během svého životního cyklu absorbují. Aha, takže je to prostě na úrovni fosilních paliv, ne? No, to zase ne. Emise na jeden megajoule bionafty z řepky se pohybují okolo 30 až 40 gramů. Kdybychom ji vyráběli ze starých kuchyňských olejů a tuků, tak by se snížily nějakých 20 až 25 gramů. Což je v porovnání s naftou, u které se dostaneme na nějakých 90 gramů,
poměrně málo. Biopaliva by tedy mohly mít jakýsi potenciál pomoci s dekarbonizací. A to především v těch odvětvích, ve kterých je náročná elektrifikace. Na druhou stranu, emise nejsou zdaleka jediný problém, které biopaliva mají. Řepka, pěstovaná na velkých lánech, napomáhá k intenzivnímu, nezodpovědnému a neudržitelnému zemědělství, které potom přispívá k erozi nebo suchu. Zároveň je to medonosná rostlina, ale nedá se úplně říct, že by jí včely měly nějak extra rády. A ty včely mají rádi tu řepku. Řepka je velmi náchylná vůči škůdcům a proto je potřeba celá řada herbicidů a pesticidů, které mají na svědomí tisíce mrtvých včel. Sorry, jako. Zároveň se potom uvolňují do půdy, znečišťují vodu a celkově ohrožují i další živočichy a rostliny. Pokud tedy tato paliva chceme do budoucna dále používat, bude potřeba jejich rozvoj propojit s rozvojem udržitelného zemědělství. Chceme znovu motýle. Jejich největší výhodou je to, že mají nižší emise než fosilní paliva, ale zároveň mají velmi podobné vlastnosti. A tudíž lze využívat velmi podobné nebo v zásadě stejné technologie jako doposud. Zároveň jsou nákladově efektivnější i rozvinutější než elektropaliva, o níž jsem dělal video už dřív. Což je obrovská výhoda, především pro leteckou a námořní dopravu, kde je zatím nemožné využívat bateriové technologie. Velkou výhodou je to, že se dají velmi dobře skladovat a mají velkou energetickou hustotu. Takže v ní energii můžeme skladovat poměrně dlouhou dobu. Naopak, velkou nevýhodou je to, že se s nimi rozhodně nedá pokrýt celá současná spotřeba fosilních paliv. Jen tak pro představu, pro naplnění nějakého většího sportovního auta bychom potřebovali tolik zrna, co by nakrmilo jednoho člověka na jeden rok. Takže bychom potřebovali obrovské množství plochy. Zároveň to není ani efektivní výroba energie, protože kdybychom na stejnou plochu, kde dnes pěstujeme řepku, v českých podmínkách umístili fotovoltaické panely, vyrobil by asi 40x větší množství energie. Jo, to už jsi vlastně zmiňoval ve videu o obnovitelných zdrojích. Ano, zmiňoval a zmiňoval jsem tam toho mnohem víc, takže se můžete podívat. Zároveň mají i velmi malou účinnost, co se přeměny energie ze slunce týče. Zatímco fotovoltaika dokáže na elektřinu přeměnit asi 10% světla, bionafta asi jen 8 setin. Velkým problémem je vliv na přírodu. Na výrobu jednoho litru biopaliva potřebujeme asi 2 500 litrů vody, což je obrovské množství. Dříve jsem zmiňoval i vliv intenzivního zemědělství na erozi, sucho nebo uvolňování pesticidů a v neposlední řadě je to vliv na deforestaci. Biopaliva se sice produkují především v Evropské unii a v USA, velkým producentem je ale i Brazílie. Na jejímž území se rozkládá amazonský deštný prales. Biopaliva jsou obnovitelným, avšak ne vždy úplně udržitelným způsobem výroby energie. Jejich emise během životního cyklu jsou ve skutečnosti větší, než se očekávalo. Zároveň není možné pokrýt světovou poptávku po palivech biopalivy. Neznamená to ale, že je nemůžeme využívat v menší míře. V osobní, nákladní a celkově silniční dopravě dávají z klimatického i z ekonomického pohledu daleko větší smysl bateriové technologie. Biopaliva ale mají potenciál v letectví nebo námořní dopravě, kde moc jiných nízkoemisních alternativ zatím neexistuje. V neposlední řadě není biopalivo jako biopalivo. Měli bychom se snažit využívat především ta, která jsou vyrobena z odpadních materiálů, až následně ta, která jsou vyrobená ze zemědělských plodin, co se v současnosti děje přesně naopak. To je pro dnešní video všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, toto video bylo trošku kratší, než je obvykle, každopádně myslím si, že se mi tam podařilo asi vecpat všechno, co je o biopalivech potřeba vědět. Kdybyste mě chtěli něčím ale doplnit, tak určitě napište do komentářů, případně kdybyste tu viděli nějakou nesrovnalost, určitě budu moc rád, můžeme se o tom pobavit. No a určitě sledujte na mých sociálních sítích, mějte se moc pěkně a ahoj.